Čau lidi, a vzít tomu dalšího videa. Dneska tady máme další hru. Dneska tady máme zkušební hru, kterou jsem se inspiroval od Bleska, nebo spíš Blesk mi sám řekl, ať natočím tátu hrdinu. A tak jsem si řekl, OK, proč to nenatočit, takže točím tady tátu hrdinu. Říkám, je to zkušební hra, neplánuju to točit jako sérii, nechci kopírovat Bleska. Takže jo, ale jestli se na tohle Blesku podíváš, tak něco ti pak na konci videa řeknu. Nebo promluvím k tobě a my tady budeme zdržovat tady na to. Já už jsem si tady dva levely udělal a za ty dva levely jsem zjistil, že tohle je mega dobrá hra, lidi, takže pokud si chcete tuhle hru taky zkusit, tak si rozhodně stáhněte. Ale my už to nebudeme zdržovat tady na to. Já se jenom stiším zvuky. Dobrý, tak jdem na to. Boom. No, nejdřív bych... Tam, chudák želva. Uj, kámo, tak tohle byl sakra ofous. Tak, vyskočíme si pro prašulky. Bum, bum, bum. Málem jsem ho nerozbil. No bacha, té želvy bych si málem nevšiml. Dobrý, v pohodě. O bože! Ten pocit, když to táhneš. Ho! Oj, kámo, už jsem si myslel, že to nezdá. Uiii! Jaj, teď jsem tam nechal nějaký coiny. A bum to na ně. A bum, to na vás, víš, nejdi. Uí, trampolína zadarmo. Víš jak. O, tohle mega dobrá hra, lidi. Mě to teď začalo celkem bavit už, takže... Wow. Nechám ho žít. Teď jsem spadl. Tak ještě tady vás. Kojničky. Bum to tam, bum. Tady po tobě. Poslední kojina. Ta bude moje. Tak ne, nebude, jestli se k ní vůbec dostanu. Dobrý, dostal jsem. A co si má dělat tady? Tohle? Asi. Dobrý. Už to chápu, mega easy. Ne, počkej, nikam nechoď. Jumřu! Och jo. No, takže musím obětovat video, takže uvidíme se po videu. OK lidi, máme tady... Konec videa! Ne. Bum. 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 Oh! Jsem si říkal, co to tam kurňa je. Dobrý. Lá, mě to zabije. Bum. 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 Já jsem takový kriplín. Hurá, žiju. Přežil jsem. A to, že se to má tady dělat? Já nevím, kam se mám jako teďka dostat. Bacha! Tak. Bacha, pomalu! Dítě to zabije, ty kriplíne. Maria. Závidím Bleskovi, tyjo, fakt. Co to je, tyjo? Každopádně
Z dnešního videa to bude asi všechno. Já se s vámi loučím, nebo z této hry. Každopádně hra úžasná, ale akorát tady tento level mi jaksi nejde, i když je to teprve třetí. Ale prostě nechám to na Bleskovi. Přece jenom Blesk je v tom nejlepší, takže jo, dneska to bude všechno. Já se s vámi loučím a mějte se a čus!